Přání, aby byl nadcházející nový rok lepší než ten předchozí, nejsou letos jen prázdná slova. Můžeme vůbec na uplynulé měsíce vzpomínat v dobrém? Na tuto a další otázky odpovídala starostka Dolních Bojanovic Eva Reichmanová. Tady tento rok byl pro každého z nás opravdu výjimečný a takový zvláštní, že takový jsme nikdo v podstatě nezažili. Asi se nedá hodnotit úplně pozitivně, ale zase ani negativně. Ale jednoznačně to bylo poznamenané celosvětovou pandemií COVID. Co se podařilo uskutečnit? Tak můžu říct, že měli jsme tady nedávno krajský audit hodnocení hospodaření. Důkladně nás tady tři paní dva dny kontrolovali a sami na závěr konstatovali, že jsou velice překvapené, že obec naší velikosti postíhala relativně tolik výběrových řízení a tolik zakázek, přestože teda v letošním roce musím říct, že jakékoliv vyjednávání na úřadech trvalo většinou mnohem díl. Takže relativně se nám přece jenom podařili uskutečnit nějaké stavební akce. Teď tento týden jsme přebírali nově zasíťovanou uličku v lokalitě Záhumenice, takže asi pro 10 rodinných domků. Jsou tam nové stavební pozemky připravené, jak se říká, v mašličkách. Komunikace, kanalizace, vodovod, veřejné osvětlení. Toto si myslím, že je fajn, protože nás přibývá v Bojanovicích a také zájem o stavební pozemky. Máme 70 bytů celkem. A jedna z posledních bytovek, co nebyla zateplená, už v takovém horším stavu, takže tu rekonstruujeme. Tak tam je to ještě rozdělané, ten projekt, ale už je to teďka zateplené, vyměněné okna, kotelna, řešené odvětrání a takto. To se nám taky podařilo. A taková otázka, která byla zdůrazňovaná hodně i ve vlastně volebních materiálech, to měly jednotlivé kandidátky, tak bylo řešení parkování v obci. Tak si myslím, že po dlouhé době se teda podařilo tady tři takové parkovací místa vytvořit. U základní školy necelých 40 míst, pak tady u bývalé mateřské školy v ulici Kravácká 17 parkovacích míst a pak ještě nějaké jsme dělali své pomoci se zaměstnanci obce. Takže to si myslím, že taky docela záslužné vzhledem k tomu, jak se nám zahušťuje provoz a v podstatě na jednu stranu ten blahobyt aspoň dosavadní, že těch osobních automobilů je v rodinách tolika, není potom je kam dávat. Co se naopak zcela nevydařilo, je kvalita vysílání nového digitálního rozhlasu. Jaký problém starostka zaznamenala? Máme teda nový bezdrátový rozhlas, my už jsme předtím měli bezdrátový, tento je digitální. Využili jsme té rotační možnosti a nejsme tak úplně spokojení s kvalitou teda hlavně hrané hudby. Jo. Tak to trošku, snažili jsme se to pořád řešit s tou firmou, ještě tam byly nějaké úpravy provedené, je to trochu lepší, ale není to úplně značka ideál. Na to, že my tady opravdu denně vyhráváme různé žánry, že jsme taková muzikální dědina. Velice se tomu teda podivovali, že jako jsme nespokojeni, že se jim to ještě v žádné obci ani městě nestalo. Takže toto možná trošku. A jinak jsme teda nestihli spíš ne, že bychom něco úplně pokazili, ale spíš jsme nestihli věci, které jsme si mysleli, že ještě letos uděláme. Třeba ulička sportovní, je to směrem ke sběrnému dvoru. Tak důvodem je to, že se nám nepodařilo získat stavební povolení. To samé ještě i ulička zahradní, taky jsme to tam chtěli jako udělat nově komunikaci a doplnit tam sítě, co tam chybí. Takže toto máme ale dané do návrhu příštího roku. Řešení parkování a vznik nových stavebních pozemků patří mezi úspěšně splněné body volebního programu. Jsme v polovině v podstatě. Takže letos, teda ještě co je takové, řekla bych, že důležité, tak jsme pracovali hodně i na těch rozvojových dokumentech, rozvoj nových lokalit. Máme celkem zpracované územní studie pro tři další nové lokality, takže by tady mohlo vzniknout, ta jedna lokalita je více jak 8 hektarů nad bývalýma skleníkama, tam by mohlo být možná až 80 stavebních míst. Takže to si myslím, že jsme taky celku hodně pokročili. No, velký projekt, co řešíme, tak je kulturní zázemí za základní uměleckou školou. Takže tam taky pokračujeme dál, tam už jsme vlastně ve fázi projektování. Tak já bych řekla, že se nám to relativně daří plnit. Nejen ten kulturní život se v roce 2020 zastavil. Může přesto Eva Reichmanová vzpomenout na pěkné momenty tohoto období? Bohužel jsme museli zrušit i hody, což musím říct, že mi teda úplně rvalo srdce, ale bohužel, vzhledem k té situaci. Ale co bylo, myslím si, že hodně významné a takový moc pěkný zážitek osobně. My jsme se zaměstnanci každý rok jezdíme na takový nějaký výlet, nebo tak nějak. A letos kolegu napadlo, že vlastně teď v souvislosti taky zase s tím covidem je ta Praha natolik prázdná, že by bylo velice zajímavé se tam podívat, když to bylo možné. Takže jsme vyrazili v červnu, začátkem června, 4. 5. června jsme tam byli. A my jsme tam přišli v okamžiku do té Prahy,
na to Staroměstské náměstí, kdy tam přiváželi tu sochu, vlastně ten mariánský sloup, sochu Panny Marie. Takže to pro nás bylo takové opravdu, byli jsme až dojatí, protože naše obec i farnost vlastně na obnovu toho mariánského sloupu před lety přispívala, jako jedna z mála obcí, takže jsme i vlastně v tom postavci na tom jednom kameni vyryto vlastně název naší obce a bylo to takové hodně symbolické, že jsme se toho dočkali, takže jsme se vlastně, to už je myslím minimálně 15 let, co jsme na to přispívali, že jsme se tam zrovna v tom okamžiku objevili, takže jsme se dívali z vrchu, vlastně jak tam ten jeřáb nakládá ten mariánský sloup, já jsem se pozdravila i s Petrem Váňou, se sochařem vlastně, tak jsem mu říká, já vím, v Dolní Bojanovici to bylo hodně dlouhé, než jsem to vytesal. Takže to si myslím, že takový krásný zážitek byl opravdu. A co starostce Reichmannové vystane na mysli jako první, když se řekne rok 2020? Dobré. Určitě ty zrušené hody, myslím si, jo. Ale také to, jak jsme tu situaci tady dokázali zvládnout, že musím opravdu pochválit jako občany, že byli velice k sobě i ohleduplní, ale i ochotní k nám a nabízeli nám pomoc. Sami od sebe, jo, že nám přinesli ušité roušky, chasa, mladí se nabídli, že kdybychom potřebovali prostě zajistit pro staré občany tady ty nákupy nebo nějaké roznosy, ať už čehokoliv zajištění léku, tak byli připraveni. My jsme teda máme tady dom s pečovatelskou službou, kde máme 25 bytů a potom na zdravotní středisku ještě 7 dalších, tak tam jsme vlastně tady toto zajišťovali, tyto služby, že jsme tu budovu zabezpečili. Ale bylo to v takovém rozsahu, že jsme to řešili s vlastními zaměstnanci, ale oni se nám teda fakt nabídli jako i mládež, takže to mě potěšilo. A jinak taková všeobecně dobrá spolupráce, ať už hasiči, jo, nebo s pan ředitel ve škole, v základní umělecké škole a tak dál, že se k tomu ti lidi postavili tak jako solidárně, takže to mě potěšilo. Uplynulý rok byl zásadně poznamenán celosvětovou pandemií COVID-19. Jak ta ovlivnila chod Dolních Bojanovic? My jsme měli dokonce, myslím, že první případ na okrese tady u nás. Bylo to teda při výkonu povolání v nemocnici, co jsme tady měli ten první případ. A tak relativně, jakože ze začátku jsme měli těch nakažených víc než v okolí. Vím, že na té první poradě starostů, co jsme vlastně ty informace z ORP získali, protože nejdříve jsme je neměli ani jako starostové k dispozici, takže se na mě tak trošku dívali, že je nás tady teda tolik, ale všechno se to, řekla bych, že musím zaklepat, aspoň pohodě daří zvládat. Teďka už, myslím, že z minulého týdne máme 3 nové případy a v celku 10, takže nějaké úplně závažné těžké průběhy tady nebylo jich nějak moc, aspoň co teda vím já. Co mám k možnosti. A ten život to ovlivnilo velmi v tom, že prostě ta nemožnost se setkávat a zavřené všechny restaurace, obchody, některé tady ty menší, tak to se o tom bavíme skoro denně dokola. Já myslím, že lidi už i tohoto tématu mají celku dost. Ale některé ty nařízení vlády se mě taky těžko chápou, že když třeba tady místní malé prodejničky, ať už obuv nebo nějaké podobné, jo, musí být zavřené a naopak ty supermarkety, kde si teda myslím, že je daleko větší možnost míry nakazení, tam ti mohou vydělávat, že tak je to takové trochu zvláštní. No. Určitě ti, co podnikají v oboru kultury, máme tady třeba Ton Studio Reichmann, jo, to obrovským způsobem je to zasáhlo, protože nemožnost vlastně vůbec zvučit ty festivaly, cokoliv dělat, nahrávat, že jsme se snažili alespoň trochu nějakým způsobem podpořit. Co se týká našich nájemců, kteří jsou v obecních prostorách, tak tady ti to, kteří si požádali, tak jsme je řešili odkladem splátek nájemného. Potom, pokud si žádali do toho programu COVID nájemné, tak jsme je podpořili tak, jak to vlastně bylo, že jsme jim částečně odpustili ten nájem. Takže jsme s nimi určitě komunikovali a snažili jsme se hledat nějaký způsob řešení. Taky jsme jim teda poskytli, že lékařům, co tady máme zdravotní středisko, pan doktor Ondru, dětská lékařka a tak dál, tak jsme je, pokud potřebovali, tak zásobili tady těma ochrannýma prostředkama, hygienickýma, těma tekutinama a takto. Pomoc ze strany obce na poradě už byla úplně ta první, co jsme se ještě sešli v rámci ORP Hodonín, tak bylo, ať si každý starosta zajistí, takže jsem šla, nakoupila jsem látek, osobila jsem nějaké švarleny a jak už jsem tady vzpomínala, tak oni i fakt lidi chodili, že našli krabicu třeba roušek, přinesli nám to sem, takže jsme to rozdávali potom. Tady na radnici vyhlásili jsme pro občany, kdo potřebuje, ať si tady dostaví, vyzvedne si to. Zrovna tak i ty dezinfekční prostředky, to bych chtěla tímto poděkovat panu starostovi ze Starého Podvorova, že jsme na tom vlastně zaspolupracovali, že on zajistil vlastně tady ty dezinfekční prostředky, takže jsme to i v rámci regionu jsme si takto vypomohli. No a co se týká těch nájemců v obecních prostorech, jak už jsem vzpomínala, tak jsme teda částečně odpustili nájemné. Řešili jsme s nima, kdo by co potřeboval, jo.
nějaké právě tady to buď to roušky nebo ty dezinfekční prostředky a hlásili jsme taky, kdo ze starších občanů nemá možnost, nemá rodinu, která by se postarala právě o ty nákupy, o léky, takže kdo se k nám nahlásil, tak toto jsme jako s našimi zaměstnanci zajišťovali. Hlavně teda to bylo na tom domě pečovatelské služby. Dopad na fungování úřadu. Tak já musím říct a chci tímto velice poděkovat spolupracovníkům a celému týmu zaměstnanců obecního úřadu. My jsme tady byli denně pro lidi. Samozřejmě musíme respektovat vládní nařízení, takže i teď tady v této době máme otevřené pro veřejnost dvakrát týdně, pondělí, středa, těch 5 hodin. Ale jinak vlastně v podstatě, protože tady máme dobré podmínky s tím, že každý vlastně zaměstnanec má, ten, co je tady na úřadě, svoji kancelář, takže jsme se nemuseli tady nějakým způsobem střídat, tak nemáme žádné home office, pracujeme, vyřizujeme. Na to konto se nám daří právě plnit i ten plán, jak už investic nebo čokoliv jiného. Co se týká ale činnosti spolku, tak hlavně v oblasti kultury, sportu, v podstatě ta činnost nemohla probíhat. Já třeba hraju ve Svatováclavském sboru orchestru, no tak musím říct, že naposledy, co jsme hráli, tak jenom malé jako kvarteto Nahody, ale jinak jsme naposledy hráli loňské Vánoce. Vlastně už na Velikonoce to nemohlo proběhnout. Stihli jsme akorát se ženským sborem, byla beseda, pěkná beseda u cymbálu v létě, tak to bylo snad jediné takové z těch kulturních věcí a jinak prostě bohužel, no, takže i Chasa určitě by se vyjádřili, že vlastně letos máme takové zodpovědné, šikovné stárky, každý rok máme, ne, že bychom neměli, ale ti to dobrovolně dopředu řekli, že stárku by chtěli a tak o to víc mě to mrzelo, že v podstatě nakonec se ty hody bohužel nemohly konat. A určitě se na to těšili a připravovali všecko, aby aspoň v nějakém režimu, no. Tak bohužel, tak doufám, že si to příští rok vynahradíme. Určitě důležitá hodně byla informovanost. Takže toto náš kolega, kulturní referent Michal Purmenský, na webových stránkách obce hodně tady ty informace aktualizoval podle toho, jak my jsme je získávali, tak nějak srozumitelným způsobem pro veřejnost, samozřejmě rozhlasem. Máme i takovou aplikaci v obraze, kterou jsme v souvislosti s tímto vlastně pořídili. Do mobilu si lidi mohli stáhnout, aby vlastně ty aktualizace měly, ty informace měly aktuální. Jako úřad jsme byli k dispozici a samozřejmě jsme i nadále, kdokoliv cokoliv potřebuje tady v souvislosti s tím covidem zajistit nebo zabezpečit, takže toto jsme hlásili, aby lidi požádali nás o pomoc. A snažili jsme se zabezpečit hlavně teda dům s pečovatelskou službou a pro starší lidi zajišťovat teda nákupy, ochranné pomůcky, ochranné prostředky. I pro naše lékaře máme tady zdravotní středisko, že takže všichni lékaři byli osloveni a případně tady těmato pomůckama byli zaopatřeni. Já bych jim chtěla moc poděkovat za to, že se snažili, i když třeba nemuseli, já nevím, třeba paní zubařka nebo dětská paní lékařka, takže nadále poskytovali tady ty služby, aby to ošetření naši lidé měli, naši občané. A určitě to pro ně taky nebylo jednoduché ve všech těch ochranných pomůckách teda vlastně ordinovat a všechno pořád dezinfikovat. Byla jsem se tam za nima teda podívat, takže děkuji jim taky za to jejich nasazení a za tu pomoc. Děkuji i zaměstnancům, kteří teda opravdu spolupracovali a všem lidem, kteří v podstatě solidárně se chovali a byli taky ochotní pomáhat. Co nám COVID dal a vzal? Asi jsme se mnozí z nás zastavili a zamysleli jsme se nad tím, co je v životě důležité. Myslím si, že hodně. Bylo na jednu stranu i dobré to, že jsme trošku museli zastavit čas, protože se spousta akcí nemohlo konat. Tak přece jenom jsme byli víc doma. Já teda musím říct, že já určitě, že na jednu stranu díky covidu, tak víkendy rozhodně jsem měla mnohem volnější, takže se víc ty rodiny mohly na jednu stranu zblížit nebo víc spolu toho času trávit společně. A člověk si mohl najít víc času i tak pro to zamýšlení a vůbec možná takovou rekapitulaci i celkově tak v životě. Nedílnou součástí života v Dolních Bojanovicích je také místní farnost. Jak ta fungovala v této nelehké době? Moc bych chtěla poděkovat otci Petru Karasovi, který také nějakým způsobem v rámci možností nás tady jako společenství udržuje a aspoň v rámci těch nařízení, že jsme se aspoň občas mohli v tom kostele potkat. A velké poděkování firmě Tonsudo Reichmann za přímé přenosy mši svatých vlastně každou neděli. Má to i vysokou sledovanost, i starostové z okolí, někteří mi říkali, že je to opravdu udělané profesionálně. A taky zase v rámci těch nařízení a možností, co mohlo být, i za účast na těch mších svatých a vlastně za hudbu, za zpěv všem našim spoluobčanům, kteří se na tom podíleli.
Takže ještě jednou moc krát děkuju. Po zhodnocení roku minulého jsme se nemohli nezeptat na plány vedení obce do budoucna. Zrovna tento týden jsme měli poslední zasedání zastupitelstva letošního roku, takže jsme schválili rozpočet, plán investic, který jsme měli teda z listopadu schválený, priority, budeme si připomínat 825 let od první písemné zmínky. Určitě bychom chtěli uspořádat nějaký hezký koncert při této příležitosti, uvidíme, co bude možné. A jinak investic máme naplánovaných přes 30 milionů. Takže některé projekty jsou dlouhodobé, třeba obnova historické vodní nádrže nebo tady ten projekt kulturního zázemí, pokračovat v síťování v těch rozvojových projektech, je tam docela dost. Myslím, že si můžou pak naši spoluobčané přečíst ve zpravodaji ve Vánočím. Ministerstvo, budou se nějak měnit poplatky v dalším roce? Toto jsme taky rozebírali, nakonec jsme se rozhodli, že poplatky, když to zkrátím za popelnice, odpadovém hospodářství pro příští rok měnit nebudeme. Ona se chystá vlastně novela zákona o odpadech, takže počkáme s tím až do dalšího roku, takže můžou být lidé spokojeni, že to zůstane ve stejné výši. Paní starostko, budete chtít změnit fungování úřadu a jeho zaměstnanců? Musím říct, že tento rok určitě taky prověřil to, jak náš úřad funguje a za mě si myslím, budeme se samozřejmě snažit zlepšovat, vždycky je co zlepšovat. Ale nějaké výrazné změny se nechystají. Možná, co bude jako jedna z takových otázek, protože se mě na to lidé dotazují, tak je obecní policie. Takže chystáme se s panem místostarostou, že bychom navštívili vedení obce Prušánky, tam obecní policii mají druhým rokem a případně se budeme domlouvat na nějaké spolupráci. Paní starostko, jaké máte předsevzetí do nového roku? Tak já si předsevzetí většinou teda jako úplně tak to nedávám, jo? Že bych třeba, já nevím, zhubla nebo začala nějak těžce sportovat, což je vždycky jenom, což je moje zbožné přání. Ale myslím si, že bude důležité zachovat si zdravý rozum s pomocí Boží zvládat všechno, co nás ten příští rok čeká, ale taky nějak zachovat si tu radost a být optimista. Milí přátelé, já využiju této příležitosti. Vidíte, že mi tady svítí na adventním věnci už 3 svíčky, abych vám popřála požehnané vánoční svátky v roce 2020, abyste si je užili v kruhu svých blízkých a přátel. A do nového roku 2021, aby jsme nestráceli naději, radost. A přála bych vám dostatek vzácného času na všechno, co je pro vás důležité, krásné a potřebné.